Takže, vážení přátelé a televizní diváci, vítám vás u Bananových rybiček. Dneska máme téma tábory. Prosím, přivítejme mého prvního a posledního hosta, který je Petr Kopečný. Prosím, potlesk. Milý to člověk. Takže dobrý den, pane Kopečný. Takže chtěla bych se vás zeptat, jak často jezdíte na tábory. Každé léto vlastně organizujeme. Každé léto, no to je nádhera. Ano, s jakými dětmi jezdíváte? Máte nějaké speciální zaměření? S chytrými. S chytrými, no to bych mi tam určitě chtěl. Prosím diváky v publiku, aby nemluvili. Ano, prosím. Vás vždy a všude, Halinko. Děkuji. Já se za vámi určitě přijedu podívat, takže chtěl bych se zeptat, jaké hry praktikujete na vašem táboře? Zábavné a vesná. Ano, takže Pexeso, určitě ano, máte rádi. Máme tam jedno oblíbence. Ano, Pexeso. Jmenuje se Vemínka, ho tímto zdravím. Ahoj Vemínko, já tě taky zdravím, pusinku. No. Já bych se ještě chtěla zeptat, co člověče nezlob se, to taky? Protože já vím, že v dnešní době už je to hrozné. Děti i mrvére hrají na počítačích a já se na to už ani nemůžu dívat mými vyspělými očmi. Víte co, Halinko, člověče nezlob se už tak nefrčí, ale velice často batikujeme. Batikujete? S vedoucími. No, na hnědo, na zeleno. Ano, hnědá barva, jsem slyšel, že je na táborech velmi populární. Ano, hnědá staví. Ano, hnědá staví. Potom se to i tak odráží na našem čichovém věmu, že? Ano. Super. Já si myslím, že bych mohla dát radu, proto aby nám dělalo z pusy. Já vám dám radu. Chceš být dlužil, miláček, měj u sebe kartáček, pokračujeme. Takže vy tam býváte sám? Ne, se spoustou dětí. Spousta dětí, takže to se musíte hodně držet, abyste na ně neskočil, že? No já jsem pedagog, já děti rád nemám. Aha, tak to je od něho pěkné a šlechetné, si myslím. Dále bych se zeptala, co jídlo. No výborně nám vařili letos teda, letos to byla špička. Měli jste mě pozvat, abych si taky dala nějakou tyčinu. Já myslím, že vám stačilo. Ale tak, no tak, mé oči snesou všechno. Mně se to tam všechno ukládá, jak sami vidíte. No a dál bych se chtěla zeptat, co večerky, jak děti poslouchají a tak dále. Jak které? Máte hodné děti, máte ano. zlobivější děti. Takže já bych vám ještě poradila. Máme tady ty posrané děti, ale já jsem chtěla radit, takže prosím diváky v publiku, aby nás nerušili. A já bych chtěla ještě poradit, aby rodiče, kteří vychovávají, s výchovou dětí vám pomůže přeci Perníková bába z Peci. Takže myslím si, máte tady pec? Máme. Máte, no to je super, topíte v ní? Ne, netopíte. A jako pořádnou lopatu máte na děti? Nemáme lopatu. Nemají lopatu. Lopatko po hlavě. Ano, lopatko po hlavě, nebo nějaký pohrabáčkem, když už to nejde, že? No super. Slyšela jsem z publika, že tady máte posrané děti. Ano, občas se povede i to. Já bych vás velice rád pozval na tábor, tam je chata číslo 9. Ano, osudová chata. No, já už jsem o tom slyšela v Blesku, spíš jsem to četla. A teda já vám řeknu, abych na vás poslala hygienu. Protože to jezdí taky. Jezdí taky. Jo, a co vysavače, neuspou se? Já nevím. My vytíráme. Ano, vytíráte. A co sociální zařízení? Máme tam v republice jedinou. Ano. Jediné auto na sprchování s dětem. No to je nádhera. To jste ještě nezažila. To jsem ještě nezažila. A co toalety? Výborné, suché záchody. Suché záchody, super. Co zdravuška? Zdravotníka máme. Máte no to je krása, kolik jsme roku. Krev a mlíko, 20, no tak na toho si musí nechat zajít chuť, no to se nedá nic dělat, ale já bych vám poradila, na doktory kašli, radši si hoď mašli, ale prosím vás, ať se vaše děti neřídí tady tímto pořekadlem, protože myslím si, že byste daleko neuspěli, víte, ten AIDS a kapaska, takové to virové a různé onemocnění, to je velmi nepříjemné, bych tak jako nějak řekla, no. A co karnevaly? Pořádají se, na každém táboře minimálně jeden. No takže já bych poradila, chceš být hezká aspoň trošku, schovej si pod škrabošku. To si myslím, že se k tomuto tématu naprosto hodí. Ano, takže máte velké karnevaly. Máme veliké, ano. Jo, a jaké hrajete třeba písničky, nějaké šládrovky mých mladých let? Vašich mladých let?
Počkejte, vy jste ročník. No, já jsem ročník, já jsem jak víno, já zraju. Vy zrajete. Ano, čím starší jsem zralejší a okatější. Takže tak, no. Já myslím, že bychom to mohli uzavřít nějak ten tábor. Bohužel na táboře jsem si neutvořila žádnou. Posíláte své děti do tábora? No ano, obě mé dcery posílám, teda oni jsou hrozně tupé, jo, protože oni si jednou onehdá brali normálně 2 vložky. Já jsem říkala, no holky, vy jste úplně střelené. Já jsem se teďka přeřekla normálně. Diváci, já se vám omlouvám, já si snad myslím, že jsem nějaký chlap nebo co. Já jsem Halinka Pavlovská, tímto vás všechny zdravím. No kde jsem to skončila, prosím vás, pane profesor. Ježíši Kriste, co tam dělám, to budeme muset tipnout. Já bych prosil kamery, aby to ukončili, protože to tu dál nejde. Já bych všem popřála dobrou noc. A poslední rada nebude. Myslím si, že až ukončíme naše kamery, tak můžeme udělat pásmo všech hrad, na které se můžete podívat za nějakou malinkatou chvíličku. www.halinka.cz a kdybyste měli nějaké stížnosti nebo přání, pište mi, SMS-kujte, volejte na číslo 777 809 249. Opakuji 777 809 249. Takže dobrou noc.